1916 byl rokem velkého očekávání. S nadějí pohlížela rakousko-uherská veřejnost na změnu na císařském trůnu. Mladý Karel I., který v samém závěru třetího válečného podzimu vystřídal Františka Josefa I., sliboval nový kurz politiky i války. Ale ani změna na císařském postu a v nejvyšších armádních kruzích běsnění nezmírnila. Zejména ztráty na východě dosahují astronomických rozměrů. Vysoké počty českých zajatců v Rusku ale hrají do not Tomáši Masarykovi, který si uvědomuje jejich válečný potenciál. Tohle je úlomek z bolševického děla, které bylo nasazeno na obrněný vlak, který zaútočil na stanici z Lokazovo 30. června 1918. Praděda v ten okamžik byl na obrněném vlaku československých legií. Došlo k přímému souboji mezi naším obrněným vlakem a tím bolševickým. A české dělo tenkrát dostalo zásah. Obsluha děla, dědův kamarád Josef Polák, byl zabit a další čtyři byli zraněni. Děda ale vytrval, střílel a povedlo se mu zasáhnout to nepřátelské dělo přímo na hlaveň. Přitom vlastně se utrhla i ta střepina. Březen 1918, okamžik, kdy vrcholí problémy československých legií v Rusku. Legie zasahu mají rok 1917, který byl rokem obrovských změn. V únoru 1917 skončí samoděržaví, vítězí únorová revoluce a chvíli se neví, co se s revolucionáři a i s legionáři stane. Tehdejší šéf vlády Kerensky dokonce uvažuje o rozpuštění legií, o jejich rozprášení. Potom přichází velká říjnová socialistická revoluce v listopadu a Rusko se opět otřásá a bolševické Rusko se rozhoduje uzavřít separátní mír s ústředními mocnostmi. Ten separátní mír není jenom ukončení bojů na východní frontě, ale v neposlední řadě i velký problém. Propouštění válečných zajatců ze zajateckých táborů na Sibiři, kteří se mají vrátit do zemí svého původu, takže spousta rakousko-uherských válečných zajatců a německých zajatců směřuje z východu na západ. A českoslovenští legionáři, kteří se najednou ocitají v území, které má připadnout Rakousko-Uhersku, respektive Německu, se potřebují dostat na východ, protože cesta na západ se uzavírá, takže cesta vede tímto směrem na východ do Vladivostoku. Masaryk nás svolává, rozkazy nám vydává, vstávejte vy čeští legionáři, zlá vojna nám nastává. Každá česká matička má na vojně synečka, ta se musí každičkého rána podívat do sluníčka. Píseň, v níž Masaryk svolává své legionáře, existovala již dávno před vypuknutím války ve verzi, v níž císař pán svolává do války své drahé děti. Válka rozpoutala nejen dosud nevídaná jatka, ale i moderní způsoby vedení propagandistického boje. Rusové nasadili v době rozpadu carského Ruska, kdy se odehrává náš příběh, zvláštní agitační tzv. Kinovlaky. Ale pro pochopení příběhu vzniku českých legií se musíme vrátit na samý počátek války. Pradědeček Josef Polák bojoval od roku 1914 až do roku 1918 na východní frontě. A tady je dopis na rozloučenou, když odjíždí na frontu 5.10.1914. Tímto se loučím s váma ještě snad naposled, jestli by to mělo být poslední moje s Bohem v pádu, že bych naspět nepřišel. Nechci vás žádného ošidit. Domek potom prodej. Buď zdráva a silná a měj na starosti, že ti odevzdávám svých 4 dítek, aby z nich byli řádní lidé
a pamatovali na tátu. Hodinky schovej Pepovi a Bohoušovi. Kup jiné. Nemusí věděti, že jsem je poukázal. Zdraví vás a líbá navždy naposled. Vaš tati Josef Polák. Začátek války zastihl mnoho rakousko-uherských občanů z českých zemí v zahraničí. V carském Rusku tehdy pracovalo mnoho českých techniků a odborníků na industrializaci země a na Ukrajině žila početná komunita českých kolonistů, volyňských Čechů. Ti byli postaveni před možnost volby. Náš císař pán už nás svolává, pojďte vy sem, moje drahé děti, vojna nám nastává. Jsme ve Lvově. Ve Lvově, které bývalo hlavním městem Haliče a bylo součástí rakousko-uherského mocnářství. Poté, co Rakousko-Uhersko vyhlásilo válku Rusku a pustilo se do toho válečného dobrodružství první světové války na východní frontě. Jedna z velkých porážek přichází právě v těchto místech. Vlastně necelý měsíc po vypovězení války Rusku Lvov začíná být vyklízen. Vlastně už 3. září 14. roku po těchto ulicích mohou dělat přehlídku ruské jednotky, které Lvov obsazují. A v okolí tohoto města ztrácí rakousko-uherská armáda nejenom prestiž neporazitelné armády, ale i tady přichází o život řada vojáků, mezi nimi i vojáci, kteří sem narukovali z Čech. Moji drazí rodiče, nespatříte mě více, já zde ležím na bojišti, mám prostřelené srdce. V roce 1914 bylo v Rusku asi 100 000 zhruba českých krajanů a vznikla dobrovolnická vojenská jednotka, česká družina, zhruba v síle praporu. Byl to vlastně prapor ruské domobrany. Česká družina v září 1914 získala na slavnosti v Kyjevě na Sofijském náměstí bojový prapor a byla odeslána na frontu. Originál tohoto praporu je uložen v depozitáři Vojenského historického ústavu a ten originál vlastně vyšily české ženy z Kyjeva v tom létě 1914. V řadě replik bojových praporů československých legií z první světové války je právě tento prapor prvního československého střeleckého pluku, který byl vlastně tím původním praporem české družiny pouze s těmi přidanými zemskými znaky. Když je slunko červený, synáček je raněný, ale když to slunko jasně svítí, synáček je veselý. V Rusku jsou krajané velmi čilí a Národní rada Československá, která se utvořila definitivně na začátku roku 1916, si v Rusku buduje pobočku. Odboj proti Rakousku by se carskému Rusku hodil, ale je to odboj v národnostně složitém útvaru a carská říše je také národnostně složitý útvar. Samozřejmě ruští krajané myslí na to, že ruská armáda dobíde české země, porazí Rakousko-Uhersko a přijde osvobození, které bude představovat český stát nebo české království pod carskou nadvládou. To znamená, tahle oblast bude inkorporována do carské říše. Film jako mladé médium se stává v době první světové války významným propagandistickým nástrojem. Na jedné z fotografií v následující sekvenci můžete spatřit vojenského kameramana. Bolševici si záhy uvědomili obrovské možnosti filmu pro šíření informací v zemi, kde valná část populace, tedy i vojáků, neuměla číst. Druhý pradědeček, Stanislav Žák, narukoval do pevnosti Přemysl a Rusové pevnost oblehli, jejíž posádka činila 120 000 mužů a vyhladověli.
Takže se pevnost 22. března 1915 vzdala a tím jsem se dostal do zajetí. Transport náš se dostal až do Turkestánu na Kaspické moře, do města Krasnovodsk. Koupání zde bylo krásné, břeh písčitý, voda průhledná, v Krasnovodsku bylo asi 15 000 zajaců různých národností a ti všichni pracovali v přístavě. Koncem října 1915 došli do tábora plagáty pomáhejte slovanskému vojsku, vstupte do české družiny nebo hlaste se na práci do továren na výrobu válečného materiálu. Přihlásilo se nás 63 z 276 zajaců a přihlášku poslali do Kyjeva. A v lednu 1915 se připojili k české družině. Ruské velení počítalo s tím, že velmi záhy vlastně pronikne na území Rakousko-Uherska i do českých zemí ruská armáda a ty vojáky české družiny předpokládala využít k propagačnímu působení a k zpravodajské činnosti na tom českém území. K té propagandě mezi rakousko-uherskými vojáky družiníci užívali různé metody, ať už tedy osobní kontakty při tom přecházení fronty, rozhazovali letáky a takovým z dnešního pohledu až moderním způsobem bylo také vysílání horkovzdušných balónů právě s nákladem letáků na rakousko-uherské pozice. Tento způsob byl vlastně nápadem pozdějšího generála Stanislava Čečka. Generál Čeček byl můj prastric. Když byl povolán do rakousko-uherské armády, odmítl nastoupit a odjel do Kyjeva, kde se stal jedním ze zakladatelů české družiny. Ta česká družina vytvořila potom základ našich legií v Rusku a prožil s ní celou anabázi až do Vladivostoku, až do skončení první světové války. Vznal se se všemi význačnými politiky a byl oblíbencem pana prezidenta Masaryka, kterého naučil jezdit na koni. Jestliže česká družina vzniká z krajanů dlouhodobě či krátkodobě usedlých v Rusku, tak najednou přichází noví váleční zajatci. Vlastně se jim dostává nabídky, některým dokonce přímo na frontě, ale většině až potom v zajateckých táborech vstoupit do legií. A myslím si, že se před nimi ocitá složitá volba. Zda nadále žít v klidu zajateckého tábora, nebo vlastně znovu vzít tu pušku do ruky, vrátit se na frontu a bojovat za sice vznešenou ideou vznik samostatného českého, respektive československého státu, ale zároveň se postavit proti vlastní zemi, kterou tehdy pro většinu z nich bylo Rakousko-Uhersko, byli občany Rakousko-Uherska, takže nebylo to vůbec jednoduché, nikdo nevěděl, jak válka dopadne. A tady v těchto horách vlastně začíná to bojové nasazení, které směřuje ke Zborovu, kde jsou příslušníci družiny nasazeni jako velký bojový útvar brigáda k regulérnímu bojovému útoku na nepřátelské pozice. U vsi Zborov na východním Slovensku se Češi ocitají proti sobě. Jsou na obou stranách fronty. Shodou okolností je nejdůležitější vzájemný bojový střet čeká taktéž u Zborova, ale ukrajinského. Severovýchodné Slovensko zasiahli boje prvej svetovej vojny. Vyžiadali si viac ako 50 000 padlých a títo vojaci sú pochovaní na viac ako 200 vojnových cintorínoch. Nachádzame sa pri obci Stebník na vojnovom cintoríne. Špecifikom tohto miesta je, že je spojené so zaujímavými udalosťami z marca a apríla 1915, ktoré súvisia s prechodom 28. pešieho pluku do ruského zajatia. Naplň bolestí nařizuji, aby pěší pluk číslo 28 rozbavil stav zradu před nepřítelem, byl z mé armády vyloučen. Prapor budiš pluku odňat a vtělen do vojenského muzea. Dějiny tohoto pluku, který táhl do pole otráven ve své morálce, přestaly dnešním dnem existovat. František Josef I. vlastní rukou. Teďka jsme momentálně v Karpatech, jižně od Stebnické huty, v místech, které skutečně vešlo do dějin, protože přímo před námi je obranný prostor 28. pěšího pluku Rakousko-Uherské armády, tedy pluku pražských dětí. Jednotky za sebou měly těžké boje u Gorlice, kde utrpěly velké ztráty, byly doplněny nováčky, kteří z velké části neměli ani střelecký výcvik. To znamená, třetina vojáků nikdy neprošla válkou, žádnými boji.
A když se tady rozmisťovali, tak byla velká zima, nejdřív ledový déšť, potom sněhová vánice. Neexistovaly žádné zákopy, nic takového, vojáci jsou přímo na sněhu. A celý trén, to znamená kuchyně, týlové zásobování zůstalo hluboko v týlu v Bardějově. To znamená celou dobu, co tady jsou rozmístěni od toho 27. 28. března až do okamžiku, kdy dojde k tomu zásadnímu boji do rána 3. dubna 1915, nedostanou ani jednou teplé jídlo. Dá se říci, že pražské děti, 28. neměli moc velkou šanci, protože Rusové byli dokonale obeznámeni i díky působení české družiny, kde jsou prapory rozmístěny, kde jsou přední hlídky. A nejenom, že zaútočili čelně, ale začali ta postavení obcházet. A vojáci v okamžiku, kdy propásli ten vhodný čas k ústupu, 28. začali se stahovat, tak vlastně padli Rusům do rukou. Rusové oficiálně uvádějí zajatých 8 důstojníků a 762 mužů, dalších 30 padlých, což se shoduje i s tím hlášením rakousko-uherské strany. A Rusové, respektive příslušníci české družiny, tuhle událost začali prezentovat tak, jako kdyby 28. pluk dobrovolně celý, dokonce někde se objevuje, že s hudbou, která hrála Kastaldot, že přešel na ruskou stranu, což je nesmysl. Po mimořádně kruté zimě na přelomu let 1916 a 17 je zásobovací situace v Rusku katastrofální. Propukají nepokoje a hladové bouře ústící v únorovou revoluci. 11. března car abdikuje. Prozatímní vláda v čele s Kerenským nutně potřebuje ukončit válku a tak chystá novou ofenzívu. Ruská armáda je ale v rozkladu právě i vlivem propagandistické činnosti bolševiků, podporovaných nepřátelským Německem. Ruská prozatímní vláda v roce 1917 nepřála dalšímu rozšiřování československé brigády, protože ty československé národní jednotky považovala za takové reziduum toho starého carského režimu. Nicméně na léto 1917 připravovala velkou ofenzívu, ke které ale potřebovala vojenské jednotky. V té době již naplno v řadách ruské armády probíhala agitace Němci sponzorovaných ruských bolševiků, která vedla k faktickému rozkladu ruské armády na frontě. Do té letní ofenzívy byly zařazeny především jednotky dobrovolnické a československá brigáda se přihlásila jako celek. Ruské velení jí zařadilo na pomocný směr útoku v tom haličském úseku u Zborova. Zborov byl tehdy vlastně na území Rakousko-Uherska, to se často zapomíná, že skutečně šlo o boj na území Rakousko-Uherska proti rakousko-uherské armádě. Náš císař pán už nás zvolává, pojďte vy sem, moje drahé děti, vojna nám nastává. Za stálého postupu za Rusem jsme dorazili 1915 do městečka Jizerné u Tarnopolu. A opět byla starost najít si pěkný teplý kvartír. Přítel Neumann jej konečně nalezl u jednoho tamnějšího gazdy, který nám jednu světnici přenechal. Na gazdovi jsme vyšroupovali dvě husy a když byly obě pečené, tak jedna se zapakovala a Neumann si ukryl ve voze důstojnickém, by též něco bylo na zítřek a přinesl pár litrů rumu z vozu a dali jsme se do hostiny. Pozdě po půlnoci v dobré náladě jsme ulehli na své deky ke spánku. Však jaké bylo ráno naše překvapení, když naši jsou pryč, že v půlnoci byl alarm a nahoře ve vsi zahrabány přední hlídky ruské. Gazdovi, co jsme u něho spali, zabrali jsme jemu koně a vůz a ujížděli jsme jen od Rusa pryč. Již jsme zdáli viděli utábořeny naše hochy a vozy při silnici. Tu již nám jede vstříc Švec Dyk se smutnou zprávou, že vozy s důstojnickou bagáží časně ráno již odjeli do města Zborova s těmi i naše husa pečená. Po 6 nedělích přitáhli zpět, ale již jsou celou zelenou. U
Ukrajinská ves Zborov ležela na tehdejším území Rakousko-Uherské monarchie. Dnes patří do Ternopilské oblasti na západě Ukrajiny. Rakousko-Uherská a německá armáda se tu zakopávají a drží zde obranná postavení po dobu 1,5 roku. Během této zákopové války tu vybudují betonové polní pevnostky a několik linií dobře opevněných zákopů. U Zborova se vlastně na obou dvou stranách fronty proti sobě postavili Češi, když to samozřejmě v okamžiku zahájení útoku ne všichni věděli, ale v této mohyle jsou pochováni českoslovenští legionáři. Je tady přes 100 padlých, kteří byli svezeni z těch různých hrobů a vlastně i z této mohyly byl přemisťován do Prahy nejdřív první neznámý vojín, padlý u Zborova, a zcela nedávno i ten druhý, protože ostatky toho prvního v letech okupace zničili nacisté. Opravdu ten bojovník u Zborova byl velkým symbolem. Teďka jsme tady přímo na kotě Mogila, což byla opevněná pozice rakouských jednotek, kterou českoslovenští legionáři během dopoledne 2. července dobývají. A v pozadí vlastně vidíme, tam se rysuje Cecůvka, což je výchozí bod útoku československé brigády. A tady před náma vlastně v tomto terénu první rakousko-uherská linie mohla být někde tady v těchto místech zhruba, jak stojíme. Druhá byla kousek dál a tak to paralelně vedly linie, přes které vlastně brigáda útočila směrem na západ a potom do obou křídel. Útok byl zahájený v 9 hodin, přibližně v 9.25 měli dobytou první linii zákopu, pak postupovali dál a vlastně sem do těchto z těch míst za tu 391 se dostávají někdy ve 3 hodiny odpoledne. Masaryk nás svolává, rozkazy nám vydává, vstávejte vy čeští legionáři, zlá vojna nám nastává. Časně ráno dne 2. července začaly rakouské těžké baterie nás ostřelovati. Náhle nastal poplach, neboť naši hoši chodili z přední zástavy ranění. Tu bylo slyšet první pluk, hoši do toho. Rotný dal rozkaz úběžištěm ven k útoku na drátěné překážky rakouské přehrady. Rakušané nás uvítali pekelným ohněm z pušek a kulometů. Na to se však nedbalo, nastupovalo se v menších partách, takže Rakušané měli po dělostřelecký oheň špatný cíl. Sekerkami se překonaly dráty a tak jsme se rychle ocitli v první linii zákopů a tam nastal pekelný rej. Někteří hoši počali křičet Feuer einstellen, zastavit palbu. Tím Rakušané byli hrozně zmateni. Byl to nezvyklý a divoký boj. Čechoslováci nebyli nikdy cvičení tím typem ruských střeleckých praporů, znamená, že by tady utočili v nějakých dlouhých těch liních s tím křikem ura. Používali to, na co byly cvičení a v čem si prošli vlastně bojem v těch letech 14 až 17, to znamená malé průzkumné hlídky, 4-8členné skupiny, kde každý má přesně stanovenou roli, někdo hází granáty, někdo bojuje a ty bojují jako uzavřené celky po proniknutí do těch zákopů. A je to velice efektivní boj muže proti muži na blízkost a tam se osvědčují úplně výborně. Zničili jsme ještě 3-kulometná hnízda se 2 německými posádkami a 1 českou. Lumpové stříleli ještě po dobitých zákopech. Zle na to doplatili. Při dalším postupu jsme narazili na těžkou baterii. Tam kmitaly se prušácké pikl-haubny. Jaké však překvapení, když místo prušáků to byli Češi. Vynadali jsme jim za tu hloupost, ale přitom jsme se museli smát. Července 1917 československá brigáda se velmi úspěšně zmocnila všech 3 zákopových linií rakousko-uherské armády. V podstatě sama splnila úkoly celého sboru, do kterého byla zařazena, a tím si vysloužila veliký obdiv ruského velení a získala důvěru ruské prozatímní vlády a díky tomu vlastně mohl vzniknout na podzim 1917 na Ukrajině československý sbor se 2 divizemi a dalšími sborovými jednotkami. Masaryk nás svolává, rozkazy nám vydává. Člověk, když tady stojí, tak jako se neubrání tomu, že je to nějaká opravdu divná polní cesta, divný pole, široko daleko vůbec nic a přitom jsme na místě, který jako opravdu vstoupilo do těch vojenských dějin, ať chceme nebo nechceme, a ten Zborov se stal symbolem. A jestliže Masaryk říká, že bez legií bychom neměli
naši samostatnost, tak to vlastně ten hlavní jeho argument a ty věci se rodí tady na těch polích v okolí Zborova. No. Pod návrším byly rakouské sklady a kuchyně, kde ještě byly teplé nakrájené porce masa připravené asi pro důstojníky. Bylo tam máslo, vejce, cukr, káva, také dobré víno a koňak. A tak jsme se tam jednou řádně najedli a trochu osvěžili. Z jedné zemlianky jsme vytáhli dva důstojníky s nahou ženou, všichni spiti do němoty tak, že nevěděli, že útočíme. Byla to hezká asi 25 let mladá Polka. Zajeli jsme spoustu Rakušanů. Mnozí se s pjatými rukami prosili, páni Rusové, my jsme na vás nestříleli. Na to jim jeden bráško odpověděl žertem, jo, Rusové, jako vy ze Splzně, odhu nás. Já bych řekl, že je teda hodně paradoxní, že tady ten zrod těch českých vojenských tradic je vlastně boj Čechů proti Čechům. No, tady vyrostla ta legionářská generalita na těchto těch polích, ať už je to pozdější plukovník Josef Jiří Švec, ať už je to Stanislav Čeček, pozdější velitel našich letců ve Velké Británii Karel Janoušek, samozřejmě Karel Vašátko, Václav Šidlík, prezident Ludvík Svoboda. A samozřejmě se Zborovem je spojený i osud Jana Syrového, který vlastně při tom odstřelování přišel o oko, že to jsou jména, která potom provází tu československou armádu v letech meziválečných a ten Zborov nemohl nikoho nepoznamenat. Pradědeček Stanislav Žák u Zborova bojoval v druhém střeleckém pluku, přesně ve středu celého toho českého úseku. Potom byl přeřazen k dělostřelectvu a u Bachmače bojoval v rámci první dělostřelecké brigády. V rámci toho se zúčastnil bojem o celou tu Čeliabinskou oblast. Přitom také došlo k tomu souboji ve Zlokazovu. A potom se zúčastnil bojů kolem Jekaterinburgu, kdy bolševici v druhé polovině roku 1918 nastoupili a snažili se československé legie v podstatě zlikvidovat. Nadávalo se na ruský pořádek. Rotný prohlásil, když nevíme nic určitého, neb žádné rozkazy nejsou, vydržet zde za těchto okolností nemůžem a odejdem. Kdyby nás Němci byli postihli, tak nás jejich dělostřelectvo mohlo rozbít na dobro. Mně to připadalo, jako když se Rotný bojí, má strach, tak jsem vykřikl, hovno nám udělají, budeme do nich řezat až do zblbnutí, hoši v cep. Po tomto mém výkřiku, jako by všichni byli elektrizovány, rozběhli se a jali se do Němců střílet. Zborov se stal legendou, protože ten úspěch a těch několik dnů sehrálo obrovsky pozitivní roli z hlediska postavení i československé politické reprezentace v té době za první světové války, protože Masaryk má najednou v ruce jednoznačně argument, protože ti Čechoslováci bojují na straně dohody proti ústředním mocnostem, ale je to argument taky pro Rusy, že v době rozpadu a rozkladu ruské armády najednou je tady úderná jednotka, která je schopna bojovat, je schopna dosahovat mimořádných činů a otevírá se zde cesta pro rozsáhlý nábor v zajateckých táborech. Takže Zborov vlastně místo zrodu československých legií, protože z jedné brigády na podzim téhož roku jsou dvě divize, armádní sbor o 40 tisících mužích a to už je vojenská síla, se kterou se muselo počítat. Generál Čeček po celou dobu legií prokazoval obrovský organizační talent. On se od počátku české družiny vlastně spolupodílel na vzniku těch jednotek, na jejich organizaci. Jako důstojník pomáhal prosazování té české věci, protože Rusové se začátku na ně nedívali úplně dobře. Říkali, to jsou nějací Austriáci a proč vlastně chtějí se zbraněmi v ruce bojovat proti své zemi. A on, protože tu ruštinu ovládal, to vysvětlil. On říkal, no, my chceme být svobodní, my chceme mít svůj vlastní stát. A osvědčil se v těch bojích a oprávněně říkal, že vlastně třeba Zborovská bitva, která byla naprosto zásadní věcí, on říkal, Zborov byl můj ideou, plánem i provedením. I když nebyl velitelem u Zborova, tam byl velitelem plukovník Trojanov, Rus, tak on prakticky Zborov vymyslel, uskutečnil a vedl útok na hlavním směru, kde na hlavu porazil rakousko-uherská vojska a zmocnil se mnoha materiálu a zajatců. Ono se o něm taky neví jedna věc, že Stanislav Čeček byl taky módní návrhář, protože
Když se v roce 1918 do sebe pustili bolševici s našima, tak jeden z problémů, který se ukázal jako zásadní, byl, že jak ti bolševici, tak naši měli na sobě stejné uniformy. Používali uniformy carské armády, akorát jedni si dali červenou lentu, druhý měli červeno-bílou. A končilo to tragicky, protože třeba naši mysleli, že stanici mají v rukou Čechoslováci, přijeli tam a oni je povraždili často velice bestiálním způsobem. Čeček byl jeden z těch, který prosazoval, že je potřeba převléknout ty lidi do jiných uniform, aby se odlišovali. A udělal nějaké návrhy těch střihů i nových čepic. A podle toho se vlastně opravdu ta armáda během několika málo měsíců přestrojila. Československá legie byla samozřejmě závislá na situaci na východním bojišti. Pak se situace mění v Rusku tím, že ta revoluce pokračuje k bolševickému převratu, který Rusko vyvádí z války. A to znamenalo dohodnout mír s Německem a s Rakousko-Uherskem. Získat brzlitevské mírové ukončení, to nebylo jednoduché a stálo Rusko nemalou část území, včetně ukrajinského, kde byla ta československá jednotka dislokována. A když Rusové bolševici odkládali podepsání mírových podmínek, tak Lenin tehdy donutil tu svou delegaci v Breslitevsku, aby rychle přes odpor Trockého podepsala mírové podmínky. Ale Němci se vklínili do Ukrajiny a československé jednotky, které byly rozmístěny až ke Kyjevu, před nimi museli ustupovat do vlastního Ruska. Českoslovenští legionáři, kteří se najednou ocitají v území, které má připadnout Rakousku, Uhersku, respektive Německu, se potřebují dostat na východ. A cílovým momentem se stává nádraží v Bachmači, železniční úzel, přes který musí všichni projít, aby se zachránili a unikli před Rakušany a Němci, kteří, pokud by je zajeli, spousta z nich by pravděpodobně skončila na popravištích nebo na nucených pracích nebo někde podobně. Oznamte Čechoslovákům, že Sovět lidových komisařů je připraven jim poskytnout veškerou pomoc na území Ruska za podmínek čisté a upřímné loajálnosti. Stali. O železniční uzel v Bachmači se rozpoutaly velké boje, ve kterých paradoxně v tu chvíli vystupují bok po boku československé legie a bolševické jednotky. Bojují proti rakousko-uherským a německým silám, protože Bachmač je jediným nádražím, které vlastně umožňuje průnik československých jednotek dále na východ. Kdybyste to, mámo, má, kdybyste to věděla, co já na té vojně zkusit musím, plakat byste musela. Kdybyste to, táto můj, kdybyste to vyvěděl, jak jsem se tam na zelený louce pod kulometem svíjel. Ten separátní mír není jenom ukončení bojů na východní frontě, ale v neposlední řadě i vlastně velký problém. Propouštění válečných zajatců ze zajateckých táborů hluboce na Sibiři, kteří se mají vrátit do zemí svého původu. Jejich návrat měl posílit armády obou těch mocností. To znamená, že se měli vlastně dostat znovu na frontu a tím Breslitevský mír posiloval protivníka dohody. Jenže ti zajatci zároveň prožili ruskou revoluci a někteří z nich byli nakaženi těmi vojenskými sověty. Jim se prostě znovu do války nechtělo. Rusové nebo bolševici začali nahlížet na legionáře jako na element, který se pohybuje po jejím území a není úplně jisté, jakým způsobem se zapojí do případného válečného konfliktu s nimi nebo proti nim.
Vůbec nejraději by si asi představovali, kdyby československé legie se rozpustily a vstoupily jako celek nebo jednotliví jejich příslušníci do jednotek Rudé armády. Všechny Sověty jsou povinny a plně odpovědny za to, že Čechoslováci budou i hned odzbrojeni. Každý Čechoslovák, který bude přistižen na železnici ozbrojen, budiž okamžitě zastřelen na místě. Narůstající napětí, ten konflikt, vrcholí v květnu 1918 v Čelabinsku. Na Čelabinském seřezovacím nádraží došlo k tomu, že směrem na západ projížděly vlaky naplněné rakouskými a německými válečnými zajatci a opačným směrem se pohybovaly vagóny s Čechoslováky. Ti ještě dokonce těm válečným zajatcům dávali cigarety, snad nějaké potraviny a v okamžiku, kdy jeden z těch vagónů se rozjel, tak z něj vyletl kus železa a těžce zranil našeho legionáře. Legionářům, protože šlo o seřezovací nádraží, se podařilo ten transport přeběhnout, vlak zastavit, viníka vypátrat a linčovat. Ten okamžik se do celé záležitosti vloží Rudí. Správa města zatýkají nejdříve ty pachatele, když jdou velitele vyjednávat o jejich propuštění, tak jsou zatčeni i oni. A myslím si, že to byl ta poslední kapka, kterou přetekl ten pohár, protože legionáři samozřejmě nenechají své velitele, své kamarády někde věznit. Jednotky se odzbrojily, zmocnili se budovy místního sovětu, odzbrojili své kamarády a během několika málo okamžiků se zmocnili celého města. Čelabinský incident znamená okamžik takzvaného vystoupení. Okamžik, kdy se Čechoslováci rozhodují dorazit do Vladivostoku, jak sami říkají, vlastním pořádkem. To znamená i za cenu použití síly, protože pro ně boj neskončil, oni chtějí do Francie a chtějí bojovat proti Rakousku, Rusku a Německu. Čelyabinský incident zatroubil k intervenci československé boji s bolševiky. I když ty střety už byly předtím, ale to byly malé ohniskové souboje, teď se po celé té frontě až do Vladivostoku rozhořel boj. Když je palba nejprudší, naše rota útočí, naše rota, rota kulometná, a bolševiky zničí. Tady jsem já s pradědou Žákem. Je to v domě, který praděda vybudoval po tom, co se vrátil z legií. Tadyhle můžu ukázat fotografii, kde je praděda v legionářské uniformě. Je to vlastně držení trestny za Tomáše Garrigua Masaryka před jejich domem ve Stíčanech. Dědeček rozhlašoval, že si pak tu chalupu postavil z části ruského pokladu a právě proto o tom moc nechce hovořit, ale je to pouze taková jako spekulace a konspirační teorie naší rodiny. Ale... Tohle je vlastně opis posledního dopisu generála Čička no. Z Vladivostoku. Z 5. dubna 1919. Dnes po 4 letech mohu konečně napsat vám o svém osudu po dobu světové války. Vzpomínám na vás tím radostně, že právě v tento den zde ve Vladivostoku spojenecké loďstvo úředně oznamuje uzavřené příměří s pokořeným Německem, proti kterému jsem bojoval po celou dobu rozloučení s pevnou vírou v jasnou budoucnost našeho českého národa. Když vás můj dopis zastihne v plném zdraví, abychom se v Brzku shledali, a mohli naší drahé svobody vykoupené poctivou krví našich slavných bratří nadšenců užívat. Dech se mi tají, vzpomínám-li na shledanou s vámi, na shledání se svobodnou a hrdou domovinou. Přes ty naše hranice vedou dvě kolejnice, ty odvezli našich kamarádů do ráje na tisíce. Mezitím jeho otec zemřel, takže se ho nedočkal. Moje zlatá milovaná maminko, upřímně se přiznávám, nemohl jsem pohnutím ani počat číst tvoje milé řádky. Srdce se ve mně semklo a tušil jsem i hned truchlivou zprávu. To vlastně mu maminka sděluje, že ho táta zemřel v té době, kdy on byl v Rusku, že se neviděli od toho roku 1914 až 1920.